Významný slovenský fotograf Tibor Husár absolvoval katedru fotografie na pražské FAMU pod vedením profesora Jána Šmoka. Již před studiem i v jeho průběhu fotografoval pro různé časopisy a média. Dokumentoval rovněž divadelní život. V roce 83 vyhrál světové trienále divadelní fotografie v Novém Sadu v Srbsku. Začátkem 90. let odešel do New Yorku, kde pracoval jako nezávislý fotograf a působil jako pedagog na Columbia University a na New York University. V roce 93 vydal fotografickou publikaci Cigáni. Následovali portréty, Koloman Sokol a řada dalších. V současnosti žije a působí na Slovensku. Vede fotografický ateliér studentů Fakulty masmediální komunikace na Univerzitě Cyrila a Metoděje v Trnavě.